Hráčem utkání dnes podle hlasování fanoušků zvolen Miroslav Káčer. Míro, dneska rozhodující gól. V předchozích dvou zápasech jste asistoval svým spoluhráčům. Vypadá to, že ten start sezóny vás našel v ideálním rozpoložení. Tak či už mě, alebo aj celý tým, si myslím, že to výsledkou zatiaľ zvládáme. Všetky zápasy myslím, že skončili 2-1, ale pre nás je to jedno, hlavne je to, že vyhrávame tie zápasy a ideme za tým víťazstvom ako tým. Vy jste dal za Viktorku v lize teprve druhý gól, ale přišlo mi, že to byl možná jeden z vašich nejhezčích v kariéře, protože jste to nádherně obstřelil. Jo, no, tak tých gólov zo strednej vzdialenosti moc nedávám, ale som rád, že to tam dneska padlo a že som pomohol týmu k víťazstvu. Vy od startu nové sezóny máte trošku jinou pozici, hrajete daleko víc. Roste s tím i sebevědomí? Tak to je samozřejmě. Každý hráč, keď má veľa minut na tom ihrisku, tak je to prirodzené a já se snažím užít si každou minutu na tom ihrisku a ako som už povedal, pomôcť tomu týmu. Dneska jste to utkání otočili ve druhém poločase, kde se ve vás vůbec vzala ta fyzická síla, protože jste se uměli náročné cestování a hráli jste v podstatě ve stejné sestavě. Tak asi je to jednoduché, jsme profici a prostě na každý zápas musíme být připraveni na 100%, je to v podstatě naša práce. Ale je to, jako hovoríte, ten druhý počas, zlepšili jsme se a jsme si povedali pár slov v šatni a jsme rádi, že jsme to otočili.